Takže ahoj, já tě vítám u nového farmlogu. Dneska jsme opět na farmě Pavlí, kde započala sklizeň brambor. A Jirka mě zavolala, jestli bych neměl čas pomoct, přijet zajezdit si a odvážet mu od bramborového kombajnu. Máme zase tady krásného John Deera 70R, pardon, s dvouosinávesem Crumpy Kipper s nuceným řízením. I vedle mě jezdí malý John Deerek 6320, který má s sebou bramborový kombajn značky Grime, který je bez zásobníku, takže se musí po celou dobu, co to, jak se u ní musí jezdit. Takže se takhle jezdí. Bohužel tady ten spodek je takový mokřejší, takže tady se musí fakt pomalu, aby nešly hroudy zbytečný do návěsu a kamení a tohle. Je to prvé přes tenhle pás, který se jakože naklepává a rozdrobí tu hlínu, dá se říct, že tu hlínu proseje, propadá zpátky na pole. Pak tam jsou takové válečky a ještě takové prsty, které se dají libovolně nastavovat, úhel těch prstů, a ty válečky jdou proti sobě a stahují tu náť a rozbíjí ty hroudy a tak dále. No a pak to vyhodí na ten pás, který to vyveze až tady na vrch a hodí to do návěsu. Tak, to pole nahoře vlastně je písčité, takže tam se může jet rychlejc. Tady se trošku plazíme, protože jsou bohužel ty hroudy, takže tady bohužel musíme pomalejc. Jeď. Takže tady si musíme si tak trošku hrát. No. Já jsem říkal, že bych vám ještě mohl říct to, jak jsem byl ve Španělsku, jelikož mě firma ve Francii a ve Španělsku, jelikož mě firma Michelin oslovila, zda bych nechtěl jet na takový event, kde jsou vlastně tvůrci z celé Evropy, z každé země, nebo jeden nebo dva. Takže jako jsem si říkal, že super příležitost, protože jsem z toho měl strach, protože říkám, moje úroveň angličtiny není úplně bohatá. Ale tak člověk by se měl opustit ze své komfortní zóny, takže jsem v pondělí jel do Prahy na letiště, kde jsme nastoupili do letadla, které nás přepravilo do Paříže, kde jsme čekali 4 hodiny na další let. Během toho jsem si aspoň upravoval nějaké fotky, kde jsem byl fotit Adama Friedhoffa. Pak jsme přeletěli do Clermont-Ferrand, kde už vlastně při tom, když jsem ještě už letěl letadle, jsem si všiml siluety podobně chlap nebo člověka, který ho znal aspoň z internetu, a samozřejmě byl Gomier Farm, pokud vám někdo něco říká, tak jsem z toho byl úplně, říkám, kurnitiva, tady letím s tímhle borcem v letadle, ne, tak jsem z toho byl úplně jako šťastný. Tak jsme se pak po příletu seznámili, samozřejmě překvapilo mě, že mě zná, že ví, že dělám pro Bednár a toto. Tak tam pro nás přijeli auta, taxíky, přepravili nás k muzeu Michelin, kde nám byla ukázána vlastně historie značky Michelin, jak to všechno začalo. Byla to hrozně zajímavá prohlídka, mě to krásně udělaný, krásně nasvícený, krásný historický kousky a takhle. Jiná třeba zajímavost tam byla, že v první světové válce vlastně lidi z firmy Michelin, kteří dělali v té době v té fabrice, tak posílali na frontu pozbuzující dopisy vojákům, aby je vlastně namotivovali, aby je namotivovali bojovat, aby nebyli demotivovaní, že takový hezký gesto. Ty dopisy tam jako doteďka mají uložený, byly tam k vidění, což bylo hodně zajímavý. A vlastně nám tam byla ukázaná i vize do budoucna, jak bych měli do budoucna pneumatiky vypadat. Měly by se dělat z obnovitelných zdrojů nebo z nějakých, dá se říct, recyklovatelných materiálů. Pak následovala nějaká večeře, takže jsme prohodili pár slov s těma tvůrcama z jiných států. Docela mě překvapilo, že mě znali z Maďarska, z Polska, ale vlastně druhý den tam se mnou mluvil nějaký člověk, co je z Michelinu,
z Kanady a že prostě jakože mu něco, jakože moje jméno na YouTube něco říká. Takže z toho jsem byl ještě víc překvapený. Druhý den nás vzali autobuse na Polygon firmy Bedna, pár firmy Michelin, kde se testují zemědělské pneumatiky, autopneumatiky a i pneumatiky na kamiony. Tam nám vlastně bylo vysvětlené, vlastně měli jsme tam na traktor s návěsem, kde byly nízkotlaky pneumatiky Ultraflex. Takže nám bylo vysvětlené upouštění gum, kde jste si mohli na návěsu upustit gumu až na jeden bar, kdy to vlastně zvětšilo tu plochu, styčnou plochu o 50%, což jsem ani nečekal, že o tolik procent by to zvýšilo tu plochu, což jsem byl fakt jako překvapený. Takže to pro mě bylo velký překvapení, že o tolik procent to zvýšilo tu styčnou plochu. Pak na tom samozřejmě bylo v praxi už ukázáno, že to zakopali do země, rozkopali vlastně zem a ukázali tam, kolik vlastně, jaký vliv to má, to když se upustí ten tlak v té pneumatice, jaký to má vliv na tu půdu. Byl tam ukázaný při 36 barech a při jednom baru a ten rozdíl tam byl opravdu veliký. A je to i dobrý, že vlastně si to můžete, když to máte na návěsu i na traktoru, tak si to můžete v pohodlí kabiny ovládat nastavení toho vzduchu v těch pneumatikách, když máte ten systém na to daný na tom traktoru, tak si to můžete krásně všechno nastavit z pohodlí traktoru. Je to velice rychlý, myslel jsem, že to bude zdlouhavý to ufukování a nafukování, ale je to, dá se říct, během chvilky, takže i během toho, když jezdíte silnice pole, jakož tím jedným barem moc na té silnici to nedoporučujou, tak si to na tom poli upustí ten jeden bar, jo, tím pádem vlastně máte nižší utožení půdy, což je pro tu půdu super, v dnešní době je to docela řešený téma. A pak velice rychle si to můžete regulovat, prostě ten tlak v té pneumatice, když jedete na silnici. To bylo super, pak nám to ještě vlastně ukázali pásy, nebo bezduší pneumatiky, který jako zajímalo, že se prvé vyráběly nebo dávaly na jezdící testovací vozíky, které byly na měsíc, které jeli. Takže tyhle ty tam první pneumatiky, které se dávaly na vozíky, na které byly na měsíc, které zkoumaly věci a vědci je tam používali, tak se teď aplikují třeba na ty vozíky, na ty gatory třeba, nebo na ještěrky, kde třeba je velký riziko, že by se to mohlo třeba svlít ta guma, nebo nějaký vysoký riziko propíchnutí. Tak je to taková bezduší pneumatika, což bylo taky zajímavé vidět. A pak nám tam ještě ukázali další pneumatiky na postřikovače, kde se vlastně upustilo na malej tlak, což mě jako překvapilo, že tam s tím jezdili a třeba když to, tak jsem dal ten záběr. A pak jsme převezli nás na letiště a poprvé jsem letěl soukromým tryskáčem a letěli jsme do Španělska. Kde jsme se ubytovali v nádherném hotelu a šli jsme na večeři, takže jsme pokecali zase s těma tvůrcema trošku. Mojí angličtinu samozřejmě, co mě vezla za Česko, nebo co mě doprováděla za Česko. Tady se něco neví, jak mi samozřejmě ochotně to přeložila, protože bohužel ta moje angličtina není nic moc. A druhý den jsme jeli do výrobního, do fabriky značky Michelin, kde se vyrábí zemědělské pneumatiky, ukázali nám ten celý ten proces té výroby. Člověk by nevěřil, jak výroba takové pneumatiky je časově zdlouhavá a celkově náročná. Člověk by si řekl, no, tak je tam něco málo jenom a že to je hned hotový, ale prostě ta tvorba toho, nebo ta výroba té pneumatiky je fakt jako časově zdlouhavá, je tam i hromada manuální práce. Pak vlastně finální pečení se pak dá vlastně do pece, si dá finálně ta guma, to se vozí do té pece, kde je už ta připravená forma na ten určitý rozměr té pneumatiky. Je tam i už vlastně vyražený všechno, jak tam máte všechny ty napsané ty rozměry.
značku, všechno, tak tam je, všechno tam jsou ty raznice, tam je všechno v tom daný. To se dá do té pece a dle průměru pneumatiky a velikosti, jak se to peče, jo. Třeba na, pneumatik na traktor, tak se tam třeba peče cca 2 hodiny. Tady my jsme akorát stihli, jsme byli, tak jsme měli možnost vidět, jak vlastně to vyndávají, to už je automatizovaný, tohleto pečení. A prostě tak 2 hodiny se peče jedna, ta jedna pneumatika. Takže ten proces té výroby té pneumatiky je tam jako dlouhej a docela jsem z toho byl fakt jako překvapený. A potom jsme vlastně už nějaký focení společný, nějaký oběd a už nás pak odvezli na letiště, takže jsme letěli zase soukromým tryskáčem do Paříže a z Paříže jsem letěl vlastně do Prahy a přijel jsem někde v noci domů, někde kolem 12:30. Ale z této cesty nebo z toho, že jsem měl tu možnost do té Francie jet, tak jsem si z toho jako donesl hrozně moc ve formě hlavně motivace, že vidím, že to má smysl prostě se dostat na takový místo. Ten člověk by nevěřil, že kam se dostane díky tomu, že prostě fotí stroje, jo. Což je jako masakr. Takže tím, že jsem fotil zemědělský stroje a prostě tohle, že to dělám kolik x let, tak jsem jako koukal prostě, že mě osloví firma Michelin, což je prostě firma, která je hrozně obrovská a hrozně známá samozřejmě. Tak jsem jako byl z toho překvapený a jsem z toho jako fakt upřímně namotivovaný a prostě chci si tu angličtinu zlepšit, protože je to věc, která mě asi momentálně brzdí v tom, abych to někam posunul, tu moji tvorbu. A fakt z toho mám upřímnou radost, že jsem prostě tam mohl bejt. A protože taková akce už se třeba nikdy nemusí opakovat, jo. Měl jsem z toho prvé strach, byl jsem z toho nervózní, že jedu někam úplně pryč a že jenom úplně perfektně anglicky. Ale nakonec to dopadlo velice dobře, za což jsem rád, což je úplně jako super. Fakt z toho mám dobrý pocit a fakt z toho mám velkou radost. A to tam jsem hlavně, tam jsem je díky vám, protože vy mě podporujete kolik let. Samozřejmě i ty, co sledujete tyhle vlogy, sestry, všechno. Tak vlastně je to i díky vám, že jsem tam, kde jsem a že jsem se tam podíval, protože mě sledujete, podporujete mě. A motivujete mě dělat víc a víc. A já do té tvorby chci ještě dát ještě víc, než dávám teď. Takže v poslední době jsem do toho moc nedal, protože prostě mám toho hodně v práci. Jako teď většinu času dávám do svého zaměstnání, kde toho teď prostě je hrozně moc. Takže se pokusím zapracovat i na tomto YouTube, jak vlogy, jakož je dost lidí, kteří by chtěli udělat se mnou vlogy, za což jsem rád. Takže společnou cestou to zase posuneme někam dál, věřím, že to by posuneme někam dál a takhle no. Jenom napište do komentářů, jak se sklízejí u vás brambory, jestli máte třeba samochod, nebo grimáka, který má svoji násypku, nebo takhle, nebo to máte čertem. Po případě, v jak velkým měřítku se u vás pěstují brambory. To mě zajímá. Tak odřadíme. Takže takhle no. Takže jsem z toho měl, mám fakt z toho ještě velkou radost, nemohl, když jsem vlastně nastoupil toho letadla a jeli jsme do Francie, teda z Paříže do Clermont-Ferrand, tak jsem jako tomu fakt jako nemohl uvěřit, byl jsem z toho unešený, jako říkám, jako, že já zrovna mám tu možnost,
prostě letět tamhle někam, kde jsou prostě jiný lidi z jiných zemí, kteří jsou úspěšní, jsou známí, prostě se s nima potkat a prostě být tam s nima prostě, což jako úplně, já jsem z toho byl úplně vedle, no. Takže všem moc děkuju, je to i díky vám samozřejmě, jak už jsem jenom řekl. A já tohle video asi nebudu nějak dál protahovat, protože... Tak. Takže pokud vás něco zajímá, tak se napište do komentářů. Video z té akce, kam si, jak se tam já, tak určitě bude. Nevím, jestli bude před tímto videem nebo po tomto videu. To se uvidí, to vám dám vědět ještě. A já vám děkuji za sledování videí. Určitě dejte odběr, dejte, komentujte. Pokud něco zajímá, tak se určitě ptejte. Všem moc díky a u dalšího videa se mějte a zdar!